brána od modré obříhy. A Martin Altrichter má ten puk někde pod sebou a teď už se tam do sebe pustili Husák s Bergerem. Ani jeden z hráčů pro ránu nejde samozřejmě daleko. Berger je známým bouřlivákem a bitkařem a teď už si to rozdávají s Husákem na férovku. Rukavice jsou dole, i když jedna na pravačce Jana Bergera zůstala a ta teď rozdává údery pravým hákem do Patrika Husáka. Tohle už je regulérní bitka. Rozhodně oba dva soupeři svému protižku uštědřili pár dobře mířených ran. No a rozhodčí teď nenechali tu situaci dojet, takže to skončilo bez vítězství. Jan Berger teď ukazuje, že ani jedna z jeho rukavic neskončila na ledě, takže by si možná Husák mohl odsedět vyšší trest. Teď vyhecoval při svém nájezdu na trestnou lavici místní tribuny. Uvidíme, jak budou rozděleny tresty. Tohle mě zajímá, protože Husák rukavice zahodil, kdežto Jan Berger nikoliv. Nechal si já možná dobře, protože několikrát udeřil Patrika Husáka do helmy, což by samozřejmě bez rukavic hodně bolelo. No, pár šťouchanců a už se to mezi oběmi mlelo. Ale skvělý souboj. Oba dva něco schytali, něco rozdali a pak, když se dostali k mantinelu v rohu, tak už je čárový rozhodčí od sebe roztrhli a vidíte, jak Berger ukazuje, že jeho rukavice zůstaly na rukách. Ale řekl bych, že tady by bylo spravedlivé, kdyby oba dva zkrátka dostali pětku za bitku, tak jak se to podle nových pravidel uděluje. A vypadá to tak, že oba dva vyloučení hráči kasují stejné tresty.